Takže ahoj lidi, zdravím vás Rexer u Farmingu 2013. Ano, já vím, není to 15. Tento kanál, takto, bude zřejmě jenom o farmingu a tak dále. Takže si založíme nový svět. Prostě dáme si střední. A já bych dal... To hráme hodně. Tak. Dá bych... Tento. Dáme... Boskova. Pustit. 50 FPS. A už se nám to načítá. Že jak se máte. Ne, takže využiju loadingu tomu, takže tento kanál bude jenom o farmaření a možná budu hrát i sampy s někým, bez někoho, Bartondry. Budu taky možná hrát, a hlavně ty farmingy, budu hrát teda sám. Nikdo to se mnou nechce hrát, tak když už by to někdo chtěl, tak nemá originálky. Protože taky nemám. Ne. Mám. Jenom je to prostě buglí. Nevím, koupil jsem si něco divného. Je to divný prostě a je to v prdeli. Ale prostě ty začátky jsou vždycky těžký. Takže už se nám nalodovala mapa. Jako kdyby to bylo později, no to je jedno. Později to není. Já jsem si to všiml. Tady se mi na této mapě se mi nejvíc líbí tohleto. Kurde, tohleto. Ne. Takže trochu zapnu zvuky. Vy to nebudete teda slyšet, protože mi to kazí audio a pak nejsem slyšet. Jsem slyšet. Takže, co uděláme prvního? Půjdeme do majetku. Všechno prodáme. Ne, kombajn ne, ten chci zanechat. Protože tady mám trošku i módy, že jo, no. Už ne. To je všechno. Pojď. Jo, to je všechno. Takže jdeme módy podle tyto stroje. A traktory, to si vezmeme. Budu používat samozřejmě ty starší traktory, jako jsou krystaly a nějaký ty Ursusy. A samozřejmě tady ty. Já bych si poprvé, když máme malý kombajn, koupil tohleto. Zato jsem myslel 745, který má velké výhody. Ne, má přední pohon, to je hlavní. Vlastně 4 kol, ne 6. To je jedno. Koupíme si nějaké vlečky nebo vlečku, nevím jestli koupíme 2 nebo 1. Co koupíme? Koralí a stran, jenom že tady mám. Jenom koupíme opavu. Opavu bychom mohli, no. A to zatím bude stačit. Takže zpět. Jo, tady mám vlastně to lítání, no. Tak to si když tak budu muset pak vypínat. Budu to všechno snažit hrát ve first person. Jak bych řekl. Kabiny, že ano. To už většina z vás ví, co to first person je, protože když máte GTA 5 a máte ho na GTA 5 a máte ho na PS4, tak se tam dá zapnout funkce first person. Bohužel nevím jak, protože já mám PS3. Takže to od JZD, nebo by to mělo být Agro Jesenice. Aha, máte trochu. Ne, on se to potřebuje robit. Dopak, to tady. A to jedno. Jedem, má to ty, abych nebyl zklaman. To je taky dobrý čeština, má to ty. Taky.
Ne, pak nemám, tak to je jedno. Ale jedem. Všechno má dobu. Ten český znat, jo, všechno to je český. Takže jeden, no prči, dobrý. Jo, dobrý. Takže jedeme k poli, kde máme, jestli to je ječmen nebo pšenice, teda, nevím. Něco tam je nasetýho a my, už je to myslím, že vyrostí. Doufám. Ne. Teďka koupím tu 11, to jsem dělal vždycky, no. Pardon, mám štítovku. Proč ta jednou tečka? Při nahrávání. Takže tady. Jo, tam se to kupuje, dobrý. Takže tady se zaparkujeme. A si tam doběhnu. Chytne motor, tak. Běžíme, skáčeme. Když běžím a skáču, vy to nehrajete se mnou. A to je jedno, to říkám vždycky. Takže 2,3 hektaru. Jako od boka bych to neřekl. A jak říkají, že jo, tak ano. Jako přímo takhle z hlavy bych to jako nepoznal, no. Tak taky, já jsem říkal taky na nějaký jiný pole. No. Ve východočeském kraji. V východočeském kraji. Jsou poli tak velký. Já ani nevím, co by se s nima dělalo. Starý tím kombajnem. To je na hovno. Ten kombajn. Ne, ty pole. Ty pole jsou dobrý. Proč to má maják vzadu? To je celé divný, ne? Proč tady má maják jako tam nahoře? Jo, a třeba 2. To by bylo lepší právě. Jo, takže jako bylo by to lepší, no. Tak, stavíme, jestli někdo nejede. Ten nikdo nejede. Tak, my vyjedeme. Tady to je samozřejmě z originální hry. Originální hry. Někdy nemůžu vyslovit. Nevím, co to znamená, to je jedno. Nějaký spray, že se chtěl zabít. Takže nevím, co bych říkal. No. Cože 22 fps. Pokud se někdy přemluvím a my budu vědět, jak se to dělá, tak to budu dělat s webkou. Webkamerou. Teďka jeden. Tak ono to je pšenice. A dáme pracovníka. Tak. Jestli bych vlastně mohl... A počkej, mám na balíkovačku. Balíkovačku. Jestli vůbec mám nějaký balíkovač. Starý. A mám, ale zrovna asi vyvívat nechci. Nějaký holal, kopíme holal. Kámo říká furt horor. Vůbec nevím, jak ho to napadlo. Prostě jednou jsme hráli také farming. Kopíme horara. Jo, taky to jsou prostě ty přeřeky, které prostě jako nejsou na svá, ale jsou strašně vtipný. A pak jsou přeřeky, které jsou na svá a vůbec to vtipný není. Takže právě na tom nejvíc série. Je nežere, že papa, že nesérie, že kaká. To je něco francouzsky. Možná. Vůbec ještě možná. Mě to naučil děda. Musím takhle furt to mluvit. No jako ono to se zdá, že to je těžký. Ono to těžký není. Teda, obracím, ono se zdá, že to těžký není, ale je to těžký. Ale furt musíte polikat. Jo? A třeba pak... Já nevím co. Tam vysne v hrdlo. Takže... Já si myslím, že takový pro to začáteční video odvezeme jen vračku.
Páně, jestli... Odvezem tu jednu vlečku. Nebo... Je to vlečka. Takže... A nebo jít ten... Ne, aspoň ne. Ono to bude to... Takže... To je nějaký ten úvod do toho farmingu, to zatím bude stačit. Je mi jedno, jak je dlouhý video. Takže... Vy se mějte se pěkně. A užívejte si traktory. Čau.